Mně se to trochu seká, to jinak je Roblox hra. Prosím je cover of you. Mně se akorát seká trošku. Já to nestíhám. Akorát stíhám trošku. Mám 9. Trošku jsem si hra. Jsem nahoře. To skoro akorát stíhám. Vidíte, toto mi udělal Fabianovi účet. A já nechci mít tady to hnusný jméno. Hovno 129. Já jsem nejmenuju hovno, ale Vojta. Prosím tě, se jmenuju děti. Ale jako prosím tě, já umím mluvit česky hodně všechno a anglicky neumím, no trošku a španělsky já neumím ani nic, ani vůbec. Asi kece, mám půl minuty, už jedem. To je nějaký kouzlo tamto. Vidíte, to vidíte. Co 3, 2, 1, teď 0, go! Tady jsem dole už na bílou barvu. Už je konec. 3, 2, 1, teď. Okay, so 3, 2, 1 a teď! Ne. A 4 minuty.
tak víc, můžu mít tamto oranžovou barvu. A tam to fialovou. Tak to můžu mít. Vidíš? Hezky, že ne, děti, víš tak. Já pádám všechny oba dva děti, protože mě se to seká tam toho a já nevidím, co mám dělat. Zkouším potom spadnout dolů. Já nevidím. Však skoro já nevidím trošku. Už vidím dobře. Dobrý den. Já umím všechno nějaký mluvit česky, protože mi je 8 let a já jsem jmenuji Vojta. Ale já jsem vyrost už, já jsem velký, ale teď jak vypadá jako menší jak vypadá. Jsem vyrostl málo jako menší, ale já umím vyrost. Mám 11, víc. Takže dobrý děti, čau. A dejte mi prosím odběr a like, ať aspoň si užijem. Ať mám hodně lajků, aby si napsal něco děti. No, ahoj, čau děti. Už nehraju Roblox.